Pojď si ho zavolat. Nevím, jestli jsme zimní. Pojď si ho zavolat. Co to ono se hládá v těch hodnách? Ne. Batu. Mě otvárej. Tam ty chodíš, chlapec. Ty chodíš. Chodí chlapček. Pozor, nestrž ho, hej. Bat, dobre. Tam to možná jistějš. Svědčí, svědčí. Chodí, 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 chodí. Čo je, Ríško, čo? Ty meťár, nechoď ku mne, choď tam ďalej. Ty, ako sa sám vychytil. Kde je? Pozor, Maťko. Hej, to by skoro na nás spadlo, chudák. A aj zdvihnúť sa vie sám, či ešte takto na prostredku nie? Asi v sprede, nie, iba keď sa dočuje. Mm-hmm. Tam vidíš. Hej, dobre, ale drží sa. Nespadol. Je ono to. Dobre.